Tady tolik těch eerie soundů, kámo, běžte domů všichni. Dobrý, už je tady. Jo. Oh. Aha. Takže oni jít po barách, to jsem zjistila, malinko. Můžeme se zeptat, kde je měsíc, že ano. Nejsej za mnou. Where is the moon? To fakt byl. Nekoukej na. To není Martin, to no. Dory. No. Sorry, že teďka to lívl, teďka mě nic nekyklo, ale já jsem v jiný dimenzi. Aha. Já jsem právě chcípl na to, že, nebo chtěl jsem jít domů, takže jsem se zabil tím, že jsem skočil z velký výšky a teďka jsem v nějaký hnusný bedrockový dimenzi. Je to se byla právě. Já se mám normálně jenom zabít, ne? Pak to bude fungovat. Nevím, já jsem musel najít exit. Já jsem se spawnoval furt tam. Jsem doma. Aha, dobrý. Když jak venku je takový nekoukatel, jo? Tak na ně nekoukej. Děkuju. Ne, Irino, jestli to znamená. Jo, červeňák. Já musím teďka dolů. Ale já dolů... Martine? No. Martin. A ten není červený. Co to je za barvu? To je jiný. Ne, nebo se bugli asi. Fuj, tady jenom sneh, prdel. Aha. Tam další. Tam další. Ty vole, hej, ať mě už... Dobrý, ať... Já nebudu tady neříkat, bude tady řvát na ně, počkej. Nebudu mu dávat OPčko, co jsem, vole. Jo, to je strom. Si neuvědomila jednu věc, a to je, že nevím, kde je. Ok, to dýchání mi vůbec nechybělo, ty vole. Tak se načte svět, hlavně, jako. Co měsíček? Už není? Už není měsíček? Měsíčku! Není. A kde je Martin vůbec? Pozor, jdu dolů. Dobrý. Toho najít jenom ty vole. A ty vole. Už ty máme prostě nějakou díru, vole. Oh my god. Byl jsi v té díře tady? Ne. Já nevím, že tady je. Kamo, jak je tady to možný? Tady mám vodičku, ať sem skočí. Kamo, po tomhle bych si odinstaloval Minecraft. Už se tak svítí, dobrý. Máš... Je už. Počkej. Máš tu... Co? Co? Máš torčky. Dík. Já jsem zjistil, že nejde nic vidět na kameře totiž, když to... Co pak? Můžu ti udělat cringe intro? No tak jo, jako dobře. Já to zabiju. Dobrá, až za chvilku, vole, tak já na to nemám náladu. Dobře, tam vidím Iron. Potřebujeme diamanty, potřebujeme jich 5 na nějak. A umíme uchovat, to je ozvěnák hej, tady asi nic nebude, ne? Intro ti udělám na pořád. No, intro bude alone, vola. Ty jsi třeba úplně černej.
No, kde to byl ty? Doufám. Je spadla. Je tam je dole. Počkej, a byli jsme tady všude už? Ježe bych šla fakt níž už. Pojďme níž. Ne, Vole. jdeme. Myslím, to je jenom ty houby. Dobré, myslím, že to je... To je debil. Proč jsou tady už torčky, Martine? Proč jsou tady už kurva torčky? To mám vědět, tak jsme tady asi byli. Asi jo. A tím pádem, proč tady je všechno položený už. Počkej, tady jsme nebyli. Nemohli, já jsem tyhle... Počkej, tady jsme nebyli, protože tady my jsme neviděli tady ty liány. Fuj. Proč? To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, kámo. Tím pádem tady někde musí být alone, ne? Nebo proč tady jsou kurva torčky, mi řekni. Já nevím, třeba to je jenom jako... Event, jo, vole. No, jako chápeš, vole, že to je třeba jako máš ty redstone torčky, protože tam je taky, ne, to je liána. No jo, ale tak... Proč bych tady bylo tolik? Ti předem říkám, jestli nás vyskočí alone, tak já se posedu, jelikož v kejvce jsem ho ještě nepotkala ani jednou. Tak ale zatím, dokud je ještě nějak první dny, tak já bych natěžil iron co nejvíc. To prostě není normální, proč jsou tady kurva torčky? Mě to tady na to svicuje, tyhle. Ty pičumča! Protože tady jsou BTV eventy. Kámo, stopy si sem a tam je prostě zoomě. No. Tam je Jedno iron, víme, vlastně. jestli tady bude creeper, tak je jasný, že to není creeper, protože jsou vypnutý asi monstra. Oni se nespawnujou totiž. No, tak já jsem to chtěl říct zrovna, protože tady nejsou monstra. Hello, Ty jsi kráva. já jsem Dorča. Moment zapomněl, jaký mod hrajeme a myslím, že hrajeme Broken Script, vole. Já jsem chtěl už drhat, vole. Já jsem mining nul, vole. No právě, já už úplně, že co to je, kurva, už jde za mnou. Chtěl zdrhat, vole. Ty krávo, tak to ne. Aha. To je taková čupka. Kámo, takhle se mi nikdy srdce nezastavilo jako teďka. To i ten pretend minule byl dobrý. Já si nechám tu týc. Jako říkám ti to jednoduše. Je scary, že pod barákem máme torčky ve kejvce, kde jsme ještě ani jednou nebyli. No vole. Dobrý, já myslím, že to bylo u mě, vole. Nebo to je mega velká díra. Já zapomněl, Aha, tady není. na jaký platformě jsme. Tady nejsme na Twitchi, takže v pohodě. Laškejva. No neříkej, kamož to bude fialová do prdele. To je tvoje barva, Martine, pojď. Napal si. No jo. Ne, Je. No já ti tam dám, počkej, jdu nahoru, vole. Abych ti dal dát nahoře. Tak. Tu fialovou, kámo. No. Je tady hodně kleje. No to hoří. Oh ne. Ne, namažu ty Mrzky růžový. Tak. To je zlato. Clay. Co? Já se posrala, ty debile.
Je to tady krásný, jako. My se ví ten redstone nad náma teďka, vole. Jen proč je to tráva, vole, tam musím ten redstone. Diamanty! Martine, No. máme problém. Mhm. Ten svět už koruptuje. Problém vyřešen. Počkej, video jsem tady... Mám teda 2 diamanty. O ne. Martine. Martine. No a je to v prdeli. Ten se určitě spawnul, kámo. Ten se určitě spawnul. A tam je díra nalevo i napravo, to slyšel s obou stran. Bych šla nahoru už. Já se tady nechci být už, když jsem slyšel i když jsem 2, vole. Dvě píča, sračka. Je. What? Nevím, jestli budeme tam jít večer, ale... Zapomeň. No jo, ale tam potřebuji už jít, vole, tam si co nejdřív. Dobrý. Tak ráno. Dobře, takhle. Tak běž prostě do piči. No jdu do pít, no ty vaše jen bude takhle nadávat, kunda jedna. Ještě mi řekni, že o můj... Bože. Kde je ten barák? Je mě asi něco mrdá na palicu. Čekaj, já se vystavím nahoru, protože já nevím, kde ten barák. Ještě dáme barák tamhle. Ha? Jo, to je tamhle, je to ještě tam vesnice, to je ještě lepší, počkej. Tak to já nevím, jestli dobře, já to vůbec takhle jít dolů, tyba. Jasně, že bych se zabila tím, že neumím LLG. Kam strašně si to seká a to mě děsí. Dobrý. Takže bych šišla pro ten druhý. What? No to si děláš prdel, že tady mají vle full armor. A čepičku ještě nemám dokonce. A vidíš. Tak. Špůl pro ten druhý. No nic. A pejsek. Kamož nás tady laguje úplně. Je to mě děsí malinko. Aby to nebylo něco velkého, třeba něco masivního, třeba něco velkého černého. To jsem byla asi já nebo Martin? Kde to byl? Počkej. Počkám, až se připojí, já se zeptám. Kde je, byl? Martine. Tohle se stane, když se koukne na Stouka, neboli Andrewa. Můžeš se říct, co to bylo? Cápek teďka se mu vymrdal, já jsem koukal, vole, na jeho péro a on si myslí, že kouká na jeho ksich. Já jsem se tady možná omlám koukla, kýchlo to tebe. Nápadu, co udělám intro, to bude úplně, že estetik jak kráva, kámo. Co u východu měsíc, jo, možná není, tak nic, no, tak. Dobrý. Moment, Jde to. moment. Můžeš. Jo, já jsem Katrel, váš cringeena a já vás vítám u třetího partu z nomoon.jar a jsem tady společně s Drowning in Envy v její videu. Hello, I guess. Kamo, figuruji ve svým vlastním videu, to jsi posral. To je tak strašně cringe, ty vole. Já si připadám jak, vole, ty youtubeři v roce 2014, co dělali prostě Minecraft videa, vole. A to jsme teďka my. Ale není rok 2014. Dobře, ty. No to doufám, ty poslední pokusy mám natočený. Oh shit. Martine. O ne. Martine. O ne, Marti- Billy. Co? Kde? Jsi bílej čum tady pod náma.
Co? Čum? A jo, Tady je to prostě- právě... To je ten, jak jsem ho viděla a nevím, kdo to je. Čum, máš pravdu. Já jsem hodila chlebíčky, třeba se na papaj. Na ty... Prostě mi teprve teďka ukázalo, že jsi online. Jaj, pravo nahoru. What the fuck?